Tak já si to nechá, no. Ať to... Dělej, jeď ty kryp, vole. Jeď, vole. Tak to, jak to? On ještě nedojel, vole. Tak já jsem říkal, tady jsou hodiny. Kdo to ti zakrává, vole? To máš páčky, že jo? Potom to bude tak, jo? Okruh, vole. Po prvním kole, vole, kdo vede? Kolik okruh? Já vedu. Jaký okruh? Takhle? Já vedu. Jaký okruh? Takhle jenom? Jedna. Tak jo. Děláme ten záběr tu rychlosti, jo? Záběr rychlosti, rychlosti. Takhle zase jde startoval. Pauký. Ale pauký, ne, vole. Dobrý, já jsem na první. Co tam ještě bude? Trend nebyl. A to bychom dali ještě něco, kluku štěte. Hej, uděláme sprint nějaký takhle hrozně zabijácky. No, dobrý. Dobrý, je konec. To je dvoje, ano. A táči, dál se to být. Jo, jasně. Bravo. Taky jsem zvědavý na dominu. Dva, jedna, teď. Docela jo, ano. Pojďte na mě, oma. Člověk drefí ten koš, kámo. Pojď, dotoč to.
Ty voč, kura. To mi no. Kura, ty už nepustila to to. Tyma, už se slyšně to vypadalo. Ale ne. Ty víš to pále. Zastavilo. Počkej, proč mají pití zrovna? Jak takhle, tak takhle. Otočí zase takhle. A takhle. A ty jdu tady. Favorit jede. Jede. Ale pak pití. Nám zůstává to vlastně tady. 2, 1, 5. Já bych vlastně záběr, jak je nehrzimo. Jste měl dva, vole. Nefinišoval to dobře. Fail? No jo. Fail. Jsem, no, ještě takhle, ne takhle. Jeden. Ještě jednou a končíš, a ty fail. Game over. Zaparkuje do toho, vole. Ne! Fail. To je kdo mě je líně. Ale... Já se jí tak, no? Návod, jsi teda.